Magazín EduRevue má za sebou první rok existence a já jsem moc ráda, že skrze texty, podcasty, konference se nám daří nejenom příklady dobré praxe sdílet, ale také motivovat učitele a ředitele k tomu, aby se navzájem navštěvovali na školách. Dnes jsem měla tu čest být v základní škole Trmice a právě jsem mluvila s paní ředitelkou Marií Gottfriedovou, která mi říkala, jak se za ní vypravuje pan ředitel z Ostravy, kterého tam na debatě v Pantu potkala. A z toho mám největší radost, protože to je přesně misí EduRevue. Ráda bych poděkovala každému čtenáři, který si na EduRevue našel čas, který v něm objevil inspiraci, který se v něm našel. A zároveň moc děkuju všem, kteří nám dávají pozitivní zpětnou vazbu, protože to nás samozřejmě všechny motivuje k tomu, aby jsme na tom pracovali ještě lépe a usilovněji. Krásné prázdniny vám přeje EduRevue, magazín moderního vzdělávání.